Čau, nazdar lidi, nacházíme se v Sosnové na autodromu a tady probíhá další skvělý ročník Sosna e-Power 2020 a budeme testovat. A co? Tesličky a novou devítku, což je tohle GoPro a z toho právě teďka vidíte tenhle záznam. Pojedeme 5K. 5K rozlišení a uvidíme, jakou to má stabilizaci a jak si to poradí s tímhletím autodromem. Tesličko vidím, jestli chceš. Hle, hle. Ty vole, jako jeme fakt blbě.